Ahoj, vítejte na fdrive.cz a vítejte u prvního pohledu na exkluzivní elektrický sporták MG Cyberster, který jsme si poprvé mohli prohlédnout v Česku. A tohle jsou naše první dojmy z něj. MG přivezlo do České republiky naprostou bombu. Plně elektrický kabriolet s označeným Cyberster, který je nyní účastníkem poutní cesty, kterou zorganizovali bratři Ross a Hugo Turnerovi, narození v britském Devonu. A jejich expedice zahrnuje cestu z Velké Británie přes Evropu, Střední východ, Indii až jihovýchodní Asii a v příštím roce skončí v Šanghaji. No a to celé právě absolvují Cybersterem a nyní mají zastávku právě v Praze. Cyberster je elektrické MG, které je nejen oslavou 100 let existence značky, ale současně má být také konkurencí třeba hlavně pro Porsche. A to díky své vrcholné variantě s výkonem skoro 540 koní a zrychlením z 0 na 100 v čase 3,2 vteřiny. A jelikož aktuální zastávkou je Česko, dostali jsme šanci se na vůz podívat detailně. Dvoumístný elektromobil s pláděnou stahovací střechou je hodně povedený a co se týče designu, je to opravdu pěkně vypadající auto. Hlavně záď se nese v hodně extrémním stylu a divoce tvarovaný zadní nárazník a světlomety jasně ukazují, že s tímhle autem si nebude rádno zahrávat. V kabině je překvapivé místa celkem dost, no a střecha se dokáže složit nebo natáhnout v čase kolem 10 vteřin a výbava tohoto konkrétního kusu zahrnovala ovládání dveří skrze speciální tlačítko anebo třeba širokouhlý displej před řidičem, který má lehký sklon směrem k jeho očím a současně rozdělen na dvě samostatné obrazovky. Ostatně i interiér vypadá velmi, velmi zajímavě. MG Cyberster dorazí na trh příští rok hned ve dvou variantách. Základní verze, která se cenově má vejít pod 2 miliony korun, nabídne nižší výkon, zábavný, pozor, pohon zadní nápravy a baterie s kapacitou 64 kWh. No a naopak vyšší varianta přijde s pohonem všech kol, výkonem 536 koní a baterie vozu v tomto případě nabídne kapacitu 77 kWh, takže s troškou snahy vůz ujede pohodlně přes 400 km, což potvrzují i samotní bratři Turnerovi, kteří jezdí právě s tohletou výkonnější verzí. Maximální rychlost je 200 km za hodinu a hmotnost čtyřkolky se vešla pod 2 tuny. To znamená, že by to mělo vzhledem k výkonu být velmi zábavné auto. Hodně efektním prvkem jsou nůžkové boční dveře a nastupování do vozu skrze ně mi přitom nedělalo až takový problém, jaký bych čekal. S elektrickou novinkou MG Cyberster se setkáme, jak už jsem říkal, až v polovině příštího roku za cenu 1,2 milionu korun a v případě, že budete chtít čtyřkolku, tak ta bude stát okolo 2,5 milionu korun, což je ale stále za takhle zajímavé auto velmi příznivá cena. Tak co? Jak se vám MG Cyberster líbí a brali byste takovýhle elektrický sporták, který je zároveň kabrioletem i vy? Dejte nám vědět v komentářích pod článkem na fdrive.cz, případně pod tímhletím videem na YouTube. Díky moc za sledování tohoto videa, budu rád také za odběr našeho kanálu na YouTube a díky moc, mějte se hezky, elektrický jízdár. Ahoj!